Jen ty se na nás moc nekoukne. Oni ti ho taky vemou. A ukřižujou. Tamhle máme v kuchyni. Já ti ho přinesu ukázat. Člověče, ty tady s tím křížem poletuješ, jako kdyby jsi byla nějaká abatiše, nebo co? Ano, tak se nekoukej, prosím tě. Huk se nalije, no tak co je, ty z toho hned naděláš. Teď je to chlápne. Až se probudí, no tak uvidíme.